Ahoj a vítejte na letošním ročníku The Ice International Concourse of Elegance. Pojďte se s námi podívat na jednu z prvních automobilových akcí v roce 2023, ale ještě předtím, než tak učiníme, se malinko podívejme zpátky do minulosti na historii této konkrétní akce ve Svaté Mořici. Vrátíme se zpátky do roku 1985, kdy se skupina skotských a britských závodníků, sportovců vydala právě sem do Svatého Mořice se svými vozy Bentley, aby zde oslavili sté výročí závodu Ceresta Run. Součástí těchto oslav byla právě i projížďka na zamrzlém jezeře tady ve Svatém Mořici. Tuto scenérii zde tehdy sledoval i zakladatel a patron právě festivalu The Ice Marco, a já doufám, že dneska znám jeho příjmení, Macaus. Ten od té doby přemýšlel právě o realizaci automobilového setkání a sešlosti zde na zamrzlém jezeře ve Svatém Mořici až do roku 2019, kdy se uskutečnil první pilotní ročník. A teď se pojďme přesunout zpátky do současnosti, do roku 2023. A my máme hroznou radost, že vám budeme moct ukázat střípky z letošního ročníku The Ice. Nezůstaneme však jen u krásných obrázků aut projíždějící na zamrzlém jezeře. Měli jsme tu možnost si popovídat s několika majiteli, kteří vám jejich vozy přiblíží víc do detailu. Tak nás nezapomeňte sledovat a odebírat pro další videa v rámci The Ice. To je od nás pro dnešek všechno. Nezapomeňte nás sledovat jak zde na YouTube, tak i na našem Instagramu, kde naleznete spoustu krásných fotek právě tady odsud ze Svatého Mořice. Pokud vás cokoliv zajímá, napište to dolů do komentářů, nezapomeňte nechat like a můžete se jí stát součástí našeho member clubu. Všechny informace naleznete v popisku tohoto videa. Mějte se hezky a ahoj!